Tak co nám zase vyblejete vy, mrt? A okres na severu. To jsou chujové. Hele, 80 dní měsíčně plus nějaký podpisový bonus. Něco na limonádu, vole. Co? Jdi si za ním. Nic mu neposílej, proba, hlavně mu nic neposílej. Jo, no ten sport, no. Takovouhle hov moč na vás lejou. Kdo tě popsal? Jo, tenhle hov kněžník. Dluží, jo? Udělám mu nabídku, která nejde od mě. Píšťalko ufoukaná, Janičko, vole, Adámková. Tak mi ho v úterý vyfoukáš. Dali ho na černou frdelku, ne? Počkej, končím. Uklidni se, nebo střelím tebe. Matka, pod co? Podcast. Cože byste chtěl? Sportovního ředitele. Jo, v Brně, jo. Ale neřvi tak, prdne ti žilka, Peťule. No nazdar, Pařížáku. Hele, ty chodíš s tím kaťákem do knihovny na šachy? No hele, ty máš ještě tu hovnomoč na něj. On prodá. Nebudem se natáčet, se pustej, vole. Za 10, ať seš tady, Píšťalko. A to snad ani není možný. Ty pičo. 3/4 miliardy. Teď se ty chechtáky teprve začnou otáčet, vole. No já vám chci moc pogratulovat k postupu do Champions League. No já vás zdravím, pane trenér, vole. Cože? Návrat ztraceného syna, vole. A ne, nechci ztrácu k telefonu. Ty vole, vy teda ještě slušně kalíte. Ale to je nám zase jak na zavolanou. Recinu Haška bys nechtěl. Necháme si z toho zanechtama oba stejně jako u zimy. Tryskáč zase nic nepozná. Metaxu Haška do zálohy. No neusrel jsem se. Že bysme s Jarou ale jo. Pan z nehoda sportu, vole. Čvančara? Pomsta, jo, vole. Za toho sportovního, že neděláš v Brně?